V Realcity Group hledáme nemovitosti na vaši míru. Takto, když přijedete do země vašich snů, nebudete ztrácet čas hledáním něčeho, co vás nezajímá. Jako vaši osobní makléři se vynasnažíme dosáhnout pro vás co nejvýhodnější cenu. Realitní kancelář Realcity Group vám nabízí prodej a nákup nemovitostí a také investic v Kostarice. Domy, byty, luxusní kondominia, pozemky, nemovitosti na pláži a jiné. Kontaktujte nás.